Zelenice, doufejme, že tam dneska. Tak myslím, že jsme viděli solidní utkání z obou stran. Myslím si, že bylo vyrovnaný. My jsme byli trošičku lepší první poločas. Kopanina byla lepší druhé polovině. A myslím si, že to byl takový remizový zápas. Bohužel jsme my góla nedali. Kopanina byla o jeden gól šťastnější. A myslím, že třeba Třeboredice první poločas byly podstatně lepší. Byly lepší na balónu, byly rychlejší. Ale paradoxně si nevytvořili nějakou velkou gólovou šanci. My jsme byli naprosto bezubí první poločas. Prakticky jsme byli už o druhý, nedařilo se nám, nekombinovali jsme, velký ztráty míčů jsme měli a nezbírali jsme ani odražený balony, ani prohraný, ani vyhraný, prostě bylo tam spoustu negativ. To jsme si všetně o polčase řekli a druhý polčas si myslím, že díky té rychlé brance hned na začátku druhého polčasu se ta hra přijela, si myslím, na naší stranu a měli jsme potom další gólový šance na to, aby jsme potvrdili ten gólový náskok, ale bohužel byl Vítek Cauder. My jsme rádi za to, že po tom průběhu, v tom prvním poločase, který byl velmi tragický z naší strany, jsme získali 3 body a jsme za to šťastní. Tak, my jsme chtěli určitě navázat na předchozí utkání na Uhelkách, kdy jsme vlastně hráli 2-0, neinkasovali jsme branku, už to mělo nějakou štábní kulturu, dodržovali jsme, co po nás trenér chtěl. Řekli jsme si, že oplatíme třeba Radicům tu jedinou prohru z podzimu. První poločas se nám to nedařilo, nebyli jsme důslední, nepřistupovali jsme k hráčům a stálo to prostě za nic. Řekli jsme si něco o poločase, zlepšili jsme to razantně, druhou půli jsme vlastně do ničeho nepustili a od toho se odvíjelo, že jsme ten zápas zvládli a vyhráli 1-0. Odražený balón, Lity to tam vrátil před bránu, prošlo to tam houštítěl, nemůžu říct, jestli jsem byl v offsideu, podívám se na to pak na videu z nějakého záznamu, brankář byl přede mnou, byl tam jeden hráč jakoby vyloženě v bráně, za mnou co bylo, nevím, nemůžu říct, byl gól, rozhodčí to nemá, vyhráli jsme 1-0, takže důležitý gól. Máme nějakou marotku, máme nějaký zraněný hráče, máme tam červenou kartu teďkon. Bohužel prohráváme k zápasy hloupýma chybama, dostali jsme se do nějaký výsledkový krize. Ta hra není úplně tak špatná, ale bohužel nedaří se nám ty zápasy teď vyhrávat. No. Na našem domácím hřišti je na mostu trošku malinko, zřejmě nějaký psychický blok, ale dneska se s tím poradili, takže já si myslím, že Třeboredice byl vlastně jediný tým, který nás na podzim porazil. My jsme se samozřejmě připravovali, ale to domácí hřiště stále není plně v té top kondici a trošku to některým hráčům bohužel, hlavně těm, který mají svou hru založenou na jako kombinaci a na technické stránce jsou na tom dobře, tak na tom bohužel mají problémy a z toho asi pramení i ty výsledky. No. Tak samozřejmě chcem vyhrát každý zápas. To, že jsme tady prohráli, mě samozřejmě mrzí. Těším se na záznam, myslím si, že ten gól padnul z jasného offsideu, ale rozhodčí to viděli zase jinak, takže nevím. No. Jestli samozřejmě chtěli jsme vyhrát, to, že se to těžký soupeř, akorát bychom asi překvapili v této fázi, co teď se nacházíme. No. Bohužel se nepodaří. Ač teda jsme ztratili ty dvě utkání jako remízový, hlavně teda s těma Střešovicema, tak to byla zbytečná ztráta, ale jinak si myslím, že kdyby všechny týmy bodovaly tak, jako bodujeme my, tak si myslím, že by byl asi spokojený. Já jsem spokojený. Tam máme psychicky odolný mužstvo, na každý tým občas přijde nějaká krizička, ta bohužel nás teď potkala a myslím si, že máme, říkám, v těch zápasech i do smůly, takže pevně věřím, že už to příště zlomíme. No. Jedeme dál, máme vlastně 7 bodů náskok, nevohlížeme se na soupeře, věděli jsme, že Královice prohráli sice, ale máme to ve vlastních rukou, už jsme mohli víc o dost víc, teď nás ještě 2-3 důležitý zápasy na tom jaře čekají, Bohemka z Braslav. A jedeme zápas od zápasu, koukáme se jenom sami na sebe.